že bychom si zazáviděli. A myslíte? Vy ukazujete na partnera? Jo. Toho jo. A proč jako? Co od něj chcete teďko? Je teda... Já, mě to znervozňuje, jestli ho jako přivoláváte na mě, nebo co? Ne, tak teď si mi, občas se mi stává, že jako někam přijdu a vy jste přišla sama, že jako nemám s sebou partnera, ale no, tak, takhle. No dobře, tak ale jako, proč vás to překvapuje? Že přijdete sama, někdo si toho všimne? Ne, to ne, ale že ho lidi moc rádi vidí. Jeho? Mm-hmm. Partnera? Mm-hmm. Jo, taky ho velice rád vidí. A tak jako je pravda, že metal by zasloužil, no, protože jako ono to není jednoduchý, protože no tak není, tak jako žít s takovýhle člověkem, jako jsem já jsem beran ohnivej kůň, mám číslo 3 šestky, ne, já si myslím, že v některých zemí to topí. Beran ohnivej kůň, ale takovýhle, to jsou povídačky. Problém je, že jste všeobecně známá, veřejně známá. A ještě tvrdohlavá, paličatá, pořád něco potřebuji zachraňovat, něco prostě potřebuji dělat a pořád něco vymýšlet. A no to je navíc ještě. No tak tam bychom našli spoustu žen, co mají takový vlastnosti, ale nejsou známí. Takže tam se ledas to schová, no ale u vás ne, tak o to těžší a větší nárok je to na partnera, no ale tak on něco unese, ne? To je. To jo. On vypadá, že jako unese ledacos. Taky jo. Já jsem koukal, on je nějaký dobrý v bench pressu, že jo? Je, no. A co to je bench press? To je takový, že něco vezme, taky to se zvedá. Takže on je v tomhle jako dobrý, jo? No ne, on je tak dobrý, že je reprezentant, nebo co ne? No, je mistr světa, mistr Evropy. A no, tak... On je mistr světa, to. A bylo tam víc soutěžící? To je, pardon, to se, to se mě vždycky ptal tatínek, když jsem vyhrála Slavíka, jestli tam bylo víc soutěžící. No. Vtipný. No. Ale tak já to tak neznám, tak je vidět, že dělá něco s nějakou fyzickou zátěží. A co jste dělal vy, když jste jako najednou... Já si čtu, já si pořád čtu. Já jsem pořád s knihou. Co oni mají s činkou, to já mám s knihou. Já jsem úplně představitel jaksi jinýho modelu. Subtilní čtenář, tichošlápek, jemnej. Jemnej. Občas vypadne verš. Tu poznámka něžná, milostná glosa. No, to ne. To si neumíte představit, to je skutečně taková zvonkohra. Ale lidi si taky jako mysleli, že když se to teďko tak jako zastavilo, že ta bílá jezdí někam na ty dovolený a že jako a ono to není jednoduché. Já jsem musela navíc přidat. Já jsem, to neznamená, když jsem přestala zpívat, že jsem měla volno. Já jsem musela naopak ještě víc přidat, protože víte, kolik já mám zaměstnanců? To není žádná lehká. Kolik? Hodně. To hodně. Jsem nečekal, že tolik. Jako... Ale vy říkáte větu, lidi si myslí, že bílá. Jak víte, co si lidi myslí? Tak umím číst, teda je no. Možná překvapivý. Umím číst. To si myslí ti, co píšou, no. Když je nebudete číst. Vy to nečtete třeba, když něco... Ale tak já jako ráda komunikuju, to zase já jako čtu ty knihy, teda, ne já... tyhle, ty jaksi vzkazy nebo to, protože to je názor vždycky jednotlivce, oni se tak se skupějí nějak se svým názorem, mají na to jistě právo, ale nemůže to být něco, co by mě... Je zajímavý, že třeba můj syn nemá ani Instagram, ani Facebook, říká, že ho to otravuje. To už je moderní člověk. Ano, ale zase je to jediná forma, kde jak já můžu teďko v tady té době komunikovat s lidma, zrušit, no to by byla bázen. Ne proti gustu žádnej disputa, to ne, ale... To není gusto, to je nutno. Aby byla truhlík, jako nemít, jako tak ještě navíc si tam můžu dělat, co chci, protože někdy ty rozhovory kde? Už, no na těch svých sociálních sítích. No to si myslíte jen, no to si můžu. Tak Trumpa vyhodili a má 2 roky distanc, hele. A to je jiný zvíře než vy, ale. To jo, ale tak... Tam napíšete jednu větu, kterou tam ten výbor, oni mají teď nějaký dozorčí výbor, posoudí jako závadnou a Lucie Bílá jde. No, tak škoda, že to tak není u toho, kdo vám tam pak odpovídá, protože tam ne. Je pravda, že se kolikrát stane, já nereaguju teda na sebe, když někdo třeba jde po mně, tak klidně dobře, ale když tam třeba například o někom mluvím a oni se pustí do něj, do tak něj. Mě to strašně rozčílí, a takže chápu. Já samozřejmě sedím a mažu a nedovoluju, protože já někoho prostě třeba pochválím nebo má narozeniny, já mu popřeju a oni se prostě nepustí a já takový pacholky hnedka okamžitě blokuju teda. To ne, to vás chápu. To já se nenechám. Ne, to vás nenechám, chápu. Aby u mě doma někdo do někoho šel. Ale, to není fér. Ale nemyslete si, že jste tam doma.
To jsem ráda. Já třeba jsem nadšená z diváků českých. Já jsem byla několikrát v zahraničí na nějakých si představení podívat, protože samozřejmě jako principál musím vidět, co se kde hraje a tak. A to mě úplně rozčílilo, když někde oni jedí. Oni si berou přímo do toho divadla, kde ty lidi vlastně vydávají nějaký výkony a tak jako zpívají a hrajou, tak oni tam jedí. Šustí těma papírovýma pitlíkama, pijou tam, vínečku si otvírají a tak mě to, já bych se prala. A pak jsem přišla sem a najednou jsem zjistila, že český divák je úžasný. No a tak to je tradice, že oni tam takhle jedí. No, to jo. Oni si tam tahají to jídlo. Někteří tam se těší na to jídlo víc, než na to představení. No, právě. U spousty mužů to vidíte už na tom výrazu, jak táhne to jídlo, proč tam hlavně jde. Ale to je taky zvyklost, ale třeba americký publikum je jásavější než český, takový radostnější, jako zdánlivě. Ale on je takový děčtější, bych řekl. Zatímco český divák je nejdřív odměřený, takovej, ale... Když si ho získáte. Je to kvalifikovaný divák. Ano, musíte si zasloužit. On si počká a on se jako nebude třeštit zbytečně, ale na druhou stranu je něčím kvalifikovaný a další věc je, že to je taky, podívejte se v Británii, tam po sebevětším představení jedna děkovačka odchod. No. Žádný, tak. Jako u nás se furt chodí a ještě. Jednou odchod. No. No. A je to země, která divadlo vynalezla. Mám ráda takový jeden ostrovek na Maledivách a tam vždycky, když jsem přišla, tak pokaždý jsem mě překvapilo, že muzikanti jsou tam takový ty, co nikdy nesedí ani u stolu. Jsou to totálně nezajímavý druh, protože tam jsou pro ně důležitější rybáři, který všichni živí. Nějaký komediant, který prostě, tak seděli tam vždycky ty muzikanti na zemi. Já jsem si tak byla ráda, že teda žiju tady. Teď rok jsem teda byla vlastně jako stejný druh, ale jsem ráda, že jsem tak, na tak je to zemi. Daný tím štěstím, že my nemáme moře. Mimochodem, teď mám takovou jako příhodu i jednu hezkou, když jsem teda si dovolila někdy ještě jet jako na to dovolenou, tak na to nikdy nezapomenu. Já ráda dělám ty růžence, jak se vám dneska. Ano. A tak jsem si samozřejmě na to dovolenou vzala sebou ty, že budu pracovat a udělala jsem jich 1000. O to nejde. Ale no jde, počkejte, jak dlouho jste tam byla? 3 týdny. Ale představte si, to není tak důležité jako informace tak, když jsem vlastně zjistila, když jsme tam jako nějaký... Dáte 50 růženců denně? Tak si představte, že jsem zjistila, nebo můj partner prostě zjistil, že tam se nesmí brát žádný náboženský motiv. No. A já jsem... No, 50 růženců každý den. A teď co s tím? No, co s tím? No. Tak jestli z toho teda, aby mě teda potom někde na té celnici prostě jako nechytli, jestli z toho uškubat ty křížky a hodit do moře, nebo co, no já měla nervy. Ale já jsem to tak strašně přehnala, a jak se říká, že pod svíčkou je největší tma, nikoho nenapadlo, že by prostě nějaký člověk z Čech tam prostě jako utvořil 1000 růženců a ve svědomu. Takhle, já myslím, a ta představa, že prostě tam ty kluci a holky, co mi tam uklízeli prostě jako ten pokoj, kde jsme jako byli, že mi tam plivaly ty kartáčky, ty muslimové, ta představa, představte si. A proč by vám plivaly? No, protože všude byl křížek. Všude, popus tady všude. Tak třeba to brali, že jste se přijela zrekrovat, že jste přetažená. Že máte nějaké těžkosti, takže si proto děláte tolik růženců, ale je to tam zakázané, já myslím, že není moc lidí, co jedou na dovolenou a vrátí se s 1000 růženců. No, a to jsem přesně já, prostě hrozně divný druh. Promiňte, a to je jako rekreační tempo, čili doma jich děláte ještě víc? Tam jsem měla na to jako, že víc času, ale já vlastně u toho odpočívám, protože když něco dělá ruce, tak se prostě zastaví hlava. Navíc ještě já za to kupuju invalidní vozíky, což mě baví, takže má to takový jako vyšší rozměr a větší. A mě to baví strašně, já nevím. Já kdyby vlastně jsem se už nedostala na jeviště, už jsem jenom korálkovala, tak by se nic nestalo. Se zabavíte, no a tak nejen korálkovala, pak máte tu zprávu. Třeba v té hospodě vy tam na to nějak dohlížíte? To si pište, jsem tam každý den. Jo. Ale chvála Bohu, jako rádi hodně sní, takže chvála Bohu, že nemusím vařit. Vy se radujete, že rádi hodně sní? Ne, já se raduju, že nemusím to, jak hodně jí, takže to nemusím vařit. Jo, vařit, že jdete do hospody a on udělá takovou inventuru. A takhle, co se týká toho... Ale víte co, vy se smějete, ale třeba já mám hrozně ráda logické věci a víte, jak já mám dobrou kávu? Já mám fakt dobrou kávu. Ale vy i prodáváte nějakou kávu, já ne? Já mám svou značku kávy, nejsem toho jenom psychtík. Tady máme reklamu zakázanou v tom pořadu. Jo, tak jo. No. Tak nejsem toho jenom psychtík, ale je moje, je to moje firma. A mám kafe, dobrý. A děláte vlastní jako? Máme pražírnu v Děčíně, viď?
Děčín. Já bych to nespletla, že já konkrétně. Partner jezdí chutnat kávu do Děčína? Ne, to ne, ale já někdy jako pokazím názvy a tak, to jsou pro mě takový nepodstatný. Já myslím, že on zkontroluje hospodu, pak se vydá za kávou. Po jídle? Ne, on si právě v té hospodě, protože tam máme i tu kávu. Tam máte ochutná, tu kávu. Ale teda máme opravdu velký rodinnou pražírnu. Takže co všechno řídíte? Takže restauraci, pak tu kávu no, s tou pražírnou, divadlo, pak kulturák. Kulturní dům, ano. Tam děláte kulturu teda? Tam hrajeme, máme divadla, představení. Program. Program zábavy, hasičský bar. Jo, a byl tam myslivecký a někdo ukradl prase, to vám musím vyprávit. To tady je ale tradice. Ale já mám úžasného pana provozního, který se jmenuje pan Sokol, který prostě to vymyslel skvěle, prostě řekl tam lidem do tak nějakého toho amplinu, tak máme tady bezpečnostní kamery, takže za chviličku budeme vědět a najednou se prase ukázalo. No to bylo super. To je hořímá panenko. Strašně se mi to líbilo. Takže tak to a ještě... Prosím vás, máte tam starostu taky? Máme. A dělá něco on taky? Dělá. Ne, máme skvělýho. Máme jo? Opravdu, kež by u toho zůstal díl. Jo. Je opravdu fantastický. S tím si rozumíte? To je důležitý, ne? Jo. To je ale fantastický. Je, a vy jste poznal paní Senkou, já jsem si to studoval, on je toho plnej web, protože je vidět, že to překvapilo víc lidí. Velmi, taky. Že za prvé, že máte ženu tak půvabnou. Vy jste se poznali v hospodě, ne? Ano, ona, já jsem v Českém Krumlově. No, to je asi tmavší hospoda nějaká, že vás neviděla dobře. To je, ano. To je středočeská. Hele, nepouštějte prostě... se do slov, na který nemáte. Jeďte svoji lidovku a jsme doma. To je prostě hospoda v Krumlově, kde je přítmí. Obsluhující to v takových těch středověkých kostýmech. Jo, to byly. No, takže na mě pořádně nebylo vidět a to jsme se seznámili. Pro partnerku bylo důležitý a ona je velice půvabná, až jsem se divil, že vůbec jaksi do tohle toho šla. A vy jste, vám se líbila, což není divu, a vy jste tam si nepořádával piva jako a čekal, nebo co jste? Já jsem tenkrát nepil, takže jsem si dával kafe a birely a pak jsem odešel, pak jsem se vrátil ještě jednou. No, ale pořád jste držel místo. A pořád jsem držel místo. A co jste čekal? Já jsem nesmělej, introvertní a nikdy jsem nezbalil ženu vlastně spíš oni mě, anebo po několika pivech a tady, jak jsem nepil, tak jsem se k ničemu neodhodlal, ona pak přišla do kuchyně a říkala, tam sedí nějaký debil, on má 7 kafí, on mě asi balí nebo co. No, říkala? No bylo, nepoznala mě, ale ona mě nepoznala, kdyby bylo světlo. A já pak vstal a řeknu, a jediné, co ze mě vypadlo, slečno, můžu se vás vyfotit? A on říká, ne. Ona řekla ne. No. A prosím vás, jak to pokračovalo? Teď začíná být našponovaný i já. Ona řekla ne. Já to nevím, jestli jsem to vyprávil, to je strašně trapný. Pak my jsme tam byli s Petrem Kolečkem a s Kubou Prachařem na zájezdu a odjížděli jsme někam do Prachatic a já jsem říkal, Kubo, běž tam ještě do té hospody. To bylo po čase už nějak? Ne, to bylo hned, tak jsem zaplatil, jsem odešel, jsem ona řekla ne a já jsem tam poslal ještě Prachaře, ať mi jde sehnat telefonní číslo. Jo. A ti řekne, že vy scháníte její telefonní číslo. No, no, ten kafař, co tu seděl celý den, by chtěl vaše číslo. No a ona mu ho dala? Nedala, on o to ani neřekl, on se styděl, jo. Vrátil se do auta a řekl, na to se vykašlil, ona tam má nějakého kluka. Jo. A jeli jsme do Prachatic a ona si mě pak přidala na Facebooku a to už nemá žádnou pointu, dali jsme si rande v Praze. Jo. Ona si vás přidala na Facebooku? No. A vy jste to sledoval? Já jsem jí napsal, domluvili jsme si rande. No. Tak ale ono na druhou stranu, ono vám to v tom herectví dělá takový barvitý jaksi charakter. Tak vy nehrajete nikdy, vy hrajete často takový lumpy a taky takový jako... Tak to je podle... Ne, ale tak to, tak já vím sám, co jsem hrál, taky katastrofa, ale... Oni to vybírají podle těch ksichtů, nikdo neví, kdo to takhle vybírá a pak jsou taky módní vlny, že jo? Já třeba celý komunismus nebyl krásný. Na to se přišla až v 90. potom. Jsem šel do módy, ale už bylo trochu pozdě. No ale... Čekám na nějaký převrat. A taky hrajete blbý, ne? Zpátky do komunismu. No, ne, že byste, být jiný. Takhle, vy byste mohl hrát předsedu Národního výboru suverénně. Z fleku. Vy jste úplně ten typ z té doby, ale vy hrajete takový...
No, taky jsem koukal, že to není žádná intelektuální výhra, že jo, ty figury. No asi člověk hraje prostě tak inteligentní postavu, který stačí, no. Prosím vás, tak to já bych byl úplně jako na úrovni demence. No ne, tak hrál jste nějaký milovníky? A někdy třeba před 30 lety jsem měl jednoho prince. Jednoho, no. No to já taky hrál jednoho prince, byl to demén, ale. A vy jste hrál normálního zdravýho, jako při smysle? No, já hrál normálního zdravýho. Normálního, jako ne, úplně. A měl princeznu? Měl princeznu. No, to já byl bez princezňák. Já byl jenom rodinná hračka taková. A měl medvídka místo princezny. Tak to já měl vlastně kliku, no ale od té doby nic. Takže no a tak takový ty nějaký negativní figury, gangstery a to jste hrál. No, to, ale to je super, že? To víte sám. Ty prince na tom není jako nic lákavého. Ne, no to se jenom učešete a mručíte, tak jako. No, no právě, proto to asi nehrou, že nemám co česat. Ne, ale tak ono je to daný nějak typologií, jak si taky představujou ty, ono v Česku není zvykem obsazovat proti, jak si typu, to třeba v Británii je velká, velmi oblíbený, že když takhle vypadáte, tak by vám dali roli charakterního, inteligentního profesora, protože ty lidi to táhne, jak tenhle může být chytrý profesor a pak za to dostanete dokonce hereckou cenu, jak je to šokuje. No děkuju, doufám, že to někdo slyší, protože to já bych inteligentního profesora zahrál opravdu špičkově. No nejsem si u vás tak jistý. Tak měl by třeba vadu nějakou, byl no, by ochrnutou takovou, tvář. Nesměl byste mít jako přednášku tam. Hluchoněmej ne, profesor. Ne, stačilo by, kdyby se o vás pořád mluvilo a vy jste mlčky chodil jako zabranej do vědecký práce a měl byste třeba jenom jednoduchý pozdrav takovej, co zvládnete hravě, ahoj a tak. A jenom by se o vás mluvilo, protože jakmile by zašla přednáška, jak by bylo vidět, že se sype malinko ten profesor. A nesmělo by to být ani nazdar, protože a i to jsem schopen jako... Nazdar? No ale oni vědci někdy mývají takovou, že jsou oslabený v určitý oblasti zase, protože jsou velmi nadaný jinde. No tak... a už se pomalu blížíme k tomu, že by to byl profesor, ale oslabený vlastně. No tak geniální chemik, který si prostě šlape na hubu nějak divně, no. Jako to by šlo. A naopak ještě by se to zvýraznilo, ta vada té řeči. První obraz by byl, že by se vám studenti posmívali z toho, jak mluvíte. A končilo by to tím, že by vás obdivovali. Tady něco přišlo asi z Votvovic, tak si to vypni. Otvovice, no to řeknu. Je to divný, ne? Otvovice. Otvovice. Cože? Otvovice. Tento chudák ani neřekne. Otvovice. Ne, to vyžaduje totální našpolení. Otvovice. Já tam se nepojedu, kdyby se mě někdo ptal, tak to neřeknu. Co tam je nejblíž vedle? Kladno? Kralupy? Kralupy nad Vltavou, Kladno. Kralupy, to je jiný kafe. Kralupy. Jedu do nějaký obce u Kralup... No ty vo, tak to ne. Nemohl byste to udělat, takže byste řekl, je to kousek od Kralup nějak od a počkat, co ten druhej, jestli řekne od Vovice říct, to je ono. Ale tak ona to asi není tak známý, že jo, to je poměrně malá obec. A ona se třeba časem i přejmenuje. Je to ne. Co? Já jsem přejmenovala akorát ten kulturní dům, ono to totiž se jmenovalo Na staré. Na staré? A mně prostě přišlo, že kultura, když je bílá na staré, jsem nějak, nevím, nějak mi to vadilo. No a co vy s těma dětma děláte, jim taky nějakou zábavu, kulturu nebo něco takového? No... Jako otec, myslím. Je vidět, že jste vůbec jako nebyl připravený na tuhle otázku? Ne, nebyl, zatím vlastně... Tak třeba toho chlapečka, tak... No, tak hraju si s nima, jo. Chodím s nima, no... Hraju jak si s ním hrajete? Ale že bych jim dělal zábavu, třeba jako, že bych jim zahrál Loutkový divadlo... Ne, to nemyslím. To zatím ještě ne, ale... Proč byste to dělal? Tak... No právě, když bych pracoval ještě doma. To je to, jak pak říkají, ježiš, fotr zase otravuje s Loutkama. Já to teda mám to trošku v plánu, ale uvidíme. Ne, no ne, ale tak jak si hrajete, tak jemu je přes rok. No. No tak s ním si hrát moc nejde ještě. Brum, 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 jo, no. Brum, brum. A vy máte nějaký auták? Jo, má nějaký autíčka, no. No ne, tak vy byste měl vědět, jaký má autíčka, ne? S tím jezdíte vy teďko.
Co máte za auťáky teda? Já vůbec to nepoznám, jaký nákladňáky. No, nákladňáky. No. A baví ho to nebo kouká na druhou stranu, když si hraje? Ne, baví ho to. Jo? Baví ho to. Baví ho to. A komu je podobný? Ženě. Zaplať pám. No. to máš štěstí, no. Dcera je na tom hůř, to je podobná mně. Dcera je podobná vám, jo? I trošku tu pusu má na křivo. Prosím vás, tak si pokuste to nějak majetkem vyvážit potom. Pokusím se, no. Pěkný věno by mohlo pomoct potom, no. Teď musíte na to myslet, že jo, ty děti budou potřebovat pro svůj rozvoj, tam je ta zodpovědnost úplně jiná, než jak jste byl zvyklý. Tak kolik vám bylo, když vlastně se vám narodilo první? 45? 4, no, tak to je 44. Dobrý. No tak to je, to jsem já, jsem se narodil mýmu otci, tak to je ideální. To je otec a děda zároveň. Ano, otec a děda zároveň. No. Hlavní je, že vás to jako nějak, ono to někdy ty chlapi tak jako zarazí a oni pak opravdu nevědí, co s tím, aby vypadáte, že si s tím poradíte dobře. Já doufám teda. No. A paní taky vám s tím pomůže asi, ne? A ona je teď doma? Ona je teď doma, myslím, že děti už by mohly spát jako tak na paní. Nemyslel jsem teď jako dneska, já myslel celkově jako. Je zatím doma s dětma. Je zatím doma s dětma. Tak podej, no tak když jsou takhle malí, tak... No, tak jde dát do školky, no ale ne, malej, doma ne. Ještě nějakou tmitu, to je to. Jo, a potom, kdyby chtěli na školy, tak máte nějaký plány? Nemám zatím žádný plány. Jo, a už jste na to myslel, že budou chodit do školy? Teda nemyslím jenom do základní, ale pak třeba, že by. No myslel, no, ale to nějak ještě... Ještě je čas. Ještě jo. Mi přijde, že je čas, no. No. Já občas tak si říkám, jestli není ten, jako jestli jsou v pořádku mentálně a tak, a tak pak budu... Ne, tak podívejte, tak ty školy začnou být náročný třeba tak kolem, když je jim 18, no. Tak to vám bude kolik, až jim bude 18? Nevím, jestli tady ještě budu, ale... To je jedno, já se ptám, kolik vám bude, když tu budete, no tak... Když to nebudete, tak jste omluvený, to je jasný. 62. 62? No tak to je paráda. Tak tady můžete koupit zahraniční studia ještě. Můžu. No. Přizjistěte, co to stojí. Co to stojí? Vy to podle mě víte, Jachim. Já to vím, no proto o tom mluvím. Tak. Začnete šetřit zítra ráno. Tak já začnu dneska večer. A nebo večer. No samozřejmě u holky to může být všechno ještě dražší. To už je dražší teď. Jo. A jste připravený na to, že přijde nějaký takový taclík jednou? Myslím, že... Některý chlapi to těžko nesou. No, přemýšlel jsem o tom. Ne, mám takový pocit, že na to nejsem připravený. Chápu, chápu. A že bude mít holka to těžký. No, to a nebo chápu. Taky já. No, oba asi, oba. Ale já s tím velmi soucítím, s tím problémem, že se objeví pak nějaký takovejhle a s rostlemenou držkou jí odvede někam. S rozklemenou křivou držkou, no, říkám. Ne, takovej ten, zdravý, ale... Tak ono je to pro chlapa těžký, ale tak vy to zvládnete, ne? Já, uvidíme. Ale ona vám nechce rozumět, ona je tam, abyste se vyzvrátil jen. Takže se třeba vám máte nějakou nehodu s manželkou, výjimečně se neschodnete, takže ale jako pochybuju, protože je to Pavla, že jo? Tak je to Pavla, ale no, dobře, jasný. Jako je to hypotéza. A chcete se s někým trošku vyprázdnit z té křivdy, že vás neporozuměla nebo něco, tak zavoláte tady paní Pavle, ona přijede, jako je, já nevím, hodinový manžel, tak je hodinová vrba. Jo? A sednete si v pokoji, vy to všechno řeknete, ona to pojme a odjede pryč, jo? Přiznám se, teda že... zaplatíme si na závěr, jako... Jasně, já se to snažím protahovat, aby to nebyla jenom hodina. Jo, no. Jako že by se tam byla třeba celý den? No, ono se to pak vyplatí ještě, že jo? Jo, takhle myslíte, aby jako ten výdělek byl patřičný? No to ne, tak to abych se rychle vyzvrátil a řekl bych, to bylo všechno, ale ne. No a jaká je ta struktura? Jsou tam mladí, střední, starší? No tak jako některý druhu. Vypadají třeba jako, že nosí sako, že jo, nebo chudí vlasy, jo. Nebo tak. Jo. A...
na, ta struktura, spíš muži nebo ženy? Je to tak půl na půl. Jo. Mm-hmm. A když se mě jeden kamarád marketák ptal na to, jak bych charakterizovala toho typického klienta, tak jsem se snažila to dát dohromady a je to asi muž, žena, 45 plus, středoškolské vzdělání. To je takovej průměr. Průměr. Ne, tak napadlo mě, že to je fantastický, protože na druhou stranu vy vlastně skutečně plníte takovou zvláštní roli, která je důležitá pro toho, kdo k vám přijde, ale vy v tom jste jaksi pasivní element, že jo? Ne vždycky, ale ne. Když ale třeba o to poradíte požádají. Někomu? Pokud si žádá, abych měla svůj úhel pohledu a sdělila mu ho, tak to ráda udělám. A jak vás požádá, že řekne, co si o tom myslíte? Třeba. Nebo, jo. A stane se vám, že vy mu řeknete, co si myslíte a on s tím nesouhlasí? Většinou ne. Já mám pocit, že ke mně chodí lidé, které nějakým způsobem přitáhnu. Jo. No dobře, ale tak on, když je u vás jeden spokojený, tak to doporučí dalšímu a tak se k vám dostávají, ne? Jo. No a tak ten základní okruh zešel z vašich známých nějakých? Ano. Jo. Já jsem vlastně verbovala už, když jsem byla třeba na Gimplu nebo... Jo, vy si takhle vrbaříte od malá. No. Ale nebylo to za peníze a dost často se stávalo, že se mi všichni vyvrbili a já jsem pak domů přišla po čtyřech, takže v ne, určitým... Já tomu rozumím. Já měl přítele, ten takhle vrboval ženy. Ano, přesně jako vypovídej. A oni mu říkali hodiny něco, on dělal, že to poslouchá, byl to takový jenom bodněji takový podvod. Jo. On koukal do dálky a myslel, na co chtěl, ale dělal, že poslouchá. Všechny ho milovali. To věřím. No. Akorát musel někdy vydržet několik dní mluvení. Ale a většinou oni pak už neměli co říct, tak s nima měl klidný vztah. To bude vrtbovská zahrada. Marku, zkuste tu vrtbovskou zahradu. Vy plánujete svatbu? Ne, pan Kraus myslel, abych to řekl. Vrbovská. No jo, tak nic. No řek, vrbovská. Vrbovská. Ne, vrbovská zahrada. To neřeknu. Vrbovská. Tak zkuste Botvovice. Botvovice. Ty jdou dobře.